Čau! Venku je naprosto šílená zima. A tak vám přinášíme tipy na knížky, se kterými se můžete zašít doma a tu zimu si trošku zpříjemnit. Plus vám představíme 1+1 valentýnskou akci, která probíhá celý měsíc v knihkupectví Luxor. Počátek Dana Browna je titul, na který jsme všichni netrpělivě čekali. Po páté se tady setkáváme s profesorem Robertem Langdonem a tentokrát se s ním vydáváme do Bilba. Robert Langdon se účastní slavnostního večera, kde má dojít k odhalení objevu, který navždy změní tvář vědy. Večer se však promění v chaos a hrozí, že vzácný objev bude navždy ztracen. Langdon je v bezprostředním ohrožení a musí z Bilba uprchnout. Stín větru je příběh z magické Barcelony, který okouzlil celý svět. A hned 4x. V Čechách právě vychází první díl. Hlavní hrdina Daniel vzpomíná na své dospívání, ovlivněné románem Stín větru záhadného autora Juliana Caraxe. Daniel knihu získá na tajuplném pohřebišti zapomenutých knih v den svých 10. narozenin. Když se rozhodne po záhadném autorovi pátrat, v jeho životě nastává nečekaný zvrat. Loni se stala absolutním hitem knížka Manželé od vedle. Nyní vychází autorce Sharila Peně nový thriller Někdo cizí v domě. Karen a Tom jsou mladí manželé, kteří jsou šťastní a nic jim nechybí. Jednoho dne se Tom vrací domů a zjišťuje, že Karen zmizela. Měla nehodu a čelí ztrátě paměti. Karen je však odhodlaná vrátit se domů a vyléčit se. Doma ale není něco v pořádku. Každý tu má něco, co by podle něj mělo zůstat skryto. Celý únor u nás probíhá akce Zamiluj se dvakrát, při které dostanete 2 knížky za cenu 1. Na své si přijde opravdu každý. Milovníci romantiky, napětí i ti, co vědí, že láska prochází žaludkem. Akce platí na vybrané tituly ve všech kamenných knihkupectvích i na e-shopu. Vybírat tak můžete z pohodlí domova na www.luxor.cz.